To je teď olmoucká taktika. Tak teď ještě. Naumov vyhrál lavičkový souboj. Jenomže Vasilivič neprostřelil. Byla to ruka, nebyla. Soudní Kolařík ukazuje, že v žádném případě, netroufám si tvrdit při pohledu z komentátorského stanoviště z těch 80-90 metrů a počkám si na opakovaný záběr, ale nás teď bude zajímat situace z před malé chvíle. No, něco tam vypadalo. Vypadalo to, že to je na půl koleno, na půl ruka v podání Pavla Drexy a tady by se asi nedalo mluvit o nastřelené ruce.